Mám pro vás celkem zajímavý, ale riskantní podnik. Pánové, tohle bude ten největší průser, jaký jsme kdy udělali. Poslední velká akce. Tak jo, jdeme na to! Nikdy nezjistěj, kdo byl kdo. Protože zločin, který nejde dokázat, neexistuje. Co jste se posrali v kině? Oba jste magoři. Já ve filmu nikdy nebyl, vole. Totiž potřebujete velký divadlo. A velký divadlo si zaslouží pořádný kulisy. Kdo vidíte? Nesmím to mít vědět. Studiár, co s tím, vole? Tak ho zabijem. Akce! Myslíš vážně, vole? Pojede v tom totiž celá republika. Ničím tam jezdit nebude. Budu se na vás stěhovat. Padáme s tím pryč, všechno zbalte, jdeme do hajzlu. Já ti na šílouce pohybím, ty p***. Posil. Máme prachy! Oh. 17. srpna ve všech kinech. Udělat prostě dvě youtuberky, která by byla každá úplně jiná. Ahoj. Tohle je 1 000 000 dolarů. To je zhruba 22 milionů korun. Tak já je teď někomu z vás dám. Ty prachy jsem zamknul v tomhle trezoru. Aby se k ním dostali, potřebujete tuhle kartu a správný heslo. Ty karty jsou teď v kinech po celé republice. Není jednoduchá, ale existuje k ní návod. V oběhu je i jedna karta, která nepotřebuje žádný heslo. Je pro rok 2015. Pro vás všechny připravujeme obrovskou bombu. One Man Show. 2015 a za hranice dobrýho vkusu, protože tenhle release bude obrovský. Užijte si svátek, přeju vám krásného Silvestra. Asi by vám většina lidí řekla, ať to doma tohle neskoušíte, ale já nejsem takový puritán. Naopak, já si myslím, že tohle by si měl doma vyzkoušet a vyrobit úplně každý. Holy shit! Holy shit! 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 Oh!